Dobrý den, milí diváci. Cesty k sobě. Podíváme se dnes na nejvýznamnější konstelace srpna 2022. O to z pohledu celosvětově platných konstelací, takzvaně mudálních, A také mrkneme na konstelace specificky ovlivňující dění v naší krásné republice. A také vybereme nejvhodnější časy pro důležité aktivity kdy Venuše či Jupiter vychází či kulminují. Tehdy kvalita času je vynikající pro zahajování nových projektů nebo pro významná setkání. Takže podívejme se, co srpen 2022 přináší. Celkově musím říci, že to je měsíc velmi bouřlivý. Pro milovníky adrenalinu je to ideální měsíc, který ale smrdí, nebudu říkat hřbitovem, ale úrazy a rozhodně pro milovníky klidu, pohody by bylo lepší vybrat si jiný měsíc. Ten předchozí červenec, rozhodně ta první půle, první dvě dekády je poklidnější, ale v srpnu to je astrální fičák. To vám musím říci, a už hned první den srpnový bude ve znamení, první, druhý den, kdy Mars na své poutě ekliptikou dostihne Urana a ti dva výtečníci, když se odsytnou v konjunkci, tak zpravidla dochází k požárům, výbuchům, dramatickým náhlým dějům, které se vymykají spod kontroly na rozumu na sebekázně. Ale samozřejmě odvážnému štěstí přeje ten, který má dobrou karmu a chtěl by opravdu zariskovat, tak je to vhodný den pro spuštění nějakých nových ekonomických projektů, protože to je v bíku. Na uran, to jsou nové projekty Mars odvážné. Čili podle mého soudu třeba z kryptoměna, která spatří světlo světa 1. či 2. srpna 2022, by mohla udělat díru do světa nebo nějaký ekonomický projekt. Ale bude to horská dráha, není to Saturnem podpořené, aby ten projekt byl neustále stejně vydělávající. Takže odvážnému štěstí přeje: nemějte strach. Takže ti, kteří si věří, že mají dobrou karmu, jděte do toho, můžete klidně i letět. Ale pro ty, kteří mají obavy, úzkosti, tak raději nesedejte do letadel. Protože ten srpen může přinést pády letadel, vyklouzení vlaků, hromadné problémy, a i pokusy o rozmíchání válečných konfliktů. Čili není to měsíc, kde by byly živly v souladu. A dokonce v sobotu 6. srpna se vytvoří na ekliptice takzvaný velký kosmický kříž, kdy bude slunce ve lvu, luna ve štíru, Saturn ve vodnáři, Mars, Uran v bíku, a čtvrtek, pátek, 11. 12. sobota, neděle, 13. 14. pořád tam bude dost napětí mezi lvem, vodnářem a bíkem. Takže je to astrální fičák a pozor v zdravotní sféře, na oblast srdce, záda, páteř, to je lev, který bude v napětí. Čili, když budete se pohybovat s nějakým batohem, přírodou, tak to chce mít kvalitní batoh, který nebude tlačit na páteř, na bedra. Pozor, aby někomu nevyhřezly ploténky v tomto čase. To je doména lava, který bude v napětích. Bík, ten přináší otorino-laryngologické komplikace, někdo si může pohnout krční páteří. No a vodnář, mohou přijít zvrknuté kotníky na chylovky, čili při pochodech přírodou to chce kvalitní kotníkovou obuv. Ale dám vám, milí diváci, cesty k sobě, pár etikoterapeutických rad. A to je můj majsterštyk, i kdyby to se mnou šlehlo, byl jsem odvolán ze své mise, tak jsem propojil etikoterapii s astrologií, takže teď vám můžu dát takovou malou ochutnávku, aby náhodou to i s vámi, duchovní elitou národa, nešlehlo. Takže, aby vás nebolela záda, nepíchalo u srdce, nevyřezly ploténky, což by byl nezvládnutý lev, tak buďte srdeční, upřímní, přáteliští, usměvaví a velkorysí, jako malá sluníčka, jako ten Apollon, který tu je vedle mě který své šípy zaměřuje nejenom k pozemským dalavám, ale i k duchovním výšinám. Takže buďte srdeční, laskaví, upřímní, velkorysí, nezabšklí, pišní, ješitní, sobečtí a pohodlní, chtějící bez práce koláče, pak srdce záda v páteř budou v pohodě. Nebude vás v těch zádech pobolívat. No a aby byl v harmonii bík, tak by bylo dobré, abyste světu předvedli, že nejste hamounští, pořád myslící na prachy a nějaké zdražování, jestli budete mít na to, či ono. Utáhnout si trochu opasky, že marná sláva, stav tuku na českých bocích je dost veliký, takže většině národa trochu utahování opasku nezaškodí. Takže buďte jako mazáci spokojení tady a teď s tím, co máte k dispozici, ne jako hlupáci, kteří chtějí pořád víc a víc a otročí nějakým rychvářům, bankéřům a šéfům reklamních agentůr. Čili jakmile se budete řídit mým oblíbeným krédem, na co mám, to chci, na co nemám, to mám na háku, buď si na to ušetřím, nebo to nechám plynout, hlavně nebýt otrokem, pak vás to krčisko nepotrápí a krční páteř bude pružná, stejně tak šíje. A nepřijdou jiné otorinolaryngologické komplikace. No a pak je ve hře vodnář. A co chce vodnář? Ne, abyste byli nějací rebelové bez příčiny, pohrdající těmi průměrnými a k tomu ti duchovně vyspělí diváci téhle bohulibé televize samozřejmě můžou inklinovat, ne, že ne. To já, mě se to drželo desítky let, kdy jsem měl pocit, že jsem obklupený hlupáky, ale dnes vím, že tím hlupákem jsem byl já, který se tvářil pohrdavě a sám nebyl dokonalý. Takže přátelé, berte ty méně vyspělé vedle sebe, jako mladší bratry a sestry, nebuďte k ním nějací příliš blahoskladní, pohrdojícími, poceňující, je. i oni se můžou pozvednout a vy můžete poklesnout. Čili buďte dobře, vodnářský naladění, s nadhledem, s humorem, berte to opravdu z kosmické nebo aspoň z ptačí perspektivy, a ne za každou cenu, abyste vyčnívali z rady, buďte preferující spíše evoluci před revolucí. No a pak kotníky, achilovky, či nějaké křeče v lítkách, úrazy kotníků, holení lítek či křečové žíly, ne, vás nepotrápí. Čili to jsou mé etikoterapeutické rady. Pro srpen specificky, protože tam bude opravdu to napětí lev, srdce, záda, páteř, bík, krk, krční páteř, krční nosní mandle a sleznice, na vodnář, kotníky, achilovky, lítka. Jo, čili tohle bude preferenčně v napětích. A když to nebudete zvládat, chytré mu na pověst, hloupou však trkni, to je do našich učitelů a vychovatelů planetárních bohů. Takže to bude hlavní téma, ale ne vždy, abych náhodou nešířil poplašné zprávy. Ne, ne, celý srpen bude takový bouřlivý a divoký, najdou se určitě okénka, kdy to bude pohoda jo, a rozhodně třeba z 14. 15. srpna Luna dostihne na své poutě kliptikou Jupitera v znamení Berena, vytvoří trigon na Venuši Velvu, čili v mnohem se Mnohem z nás se mohou zbouřit hormony, přijde letní láska, spalující vášně a nuda nebude na pořadu, ne. Lev a beran ti se umí bavit, ti to umí roztočit, ale všeho s mírou. Když už to roztočíte, nezapomeňte na přirozené protihráče, Venuše a Jupitera, Saturna, který chce řád, kázeň, umravnit se, méně jíst, méně kalorická jídla, Mít tučná, sladká, a Mars chce pohyb. Takže tímto zase vyvážíte ty venušinsko-jupiterovské nerovánky, které budou na pořadu dne. A určitě lev, který bude působit zhruba do 23. srpna, ten vyžaduje zábavy, občas si trochu užít, roztočit to. Dovolená je opravdu od toho, abyste si něco dovolili, co si nedovolíte. Normálně, ale nezapomeňte, že všechno se vyvažuje, takže po 23. srpnu se už dostane glizu znamení pany. A pana, ta může už přinášet myšlenky na práci pro ty mladší, že přijdou zase studijní povinnosti. Takže do popředí zájmu už se nebudou dostávat tolik zábavy, a roztočit to. Ale také práce, povinnosti a potom se ocitne dokonce na konci srpna bude postupovat ekliptikou, slunce v paně, v napětí s Marsem v blížencích, čili zase trochu bouřlivější klima, kdy lidé budou už nervní, mající obavy, jestli poplatí všechny složenky, jestli nepřijdou své pozice v práci, takže mohou být trochu vystrašenější už mezi 30, 23. a 31. srpnem trochu nervnost může být na pořadu dne a v zdravotní sféře je napětí pana, kde bude slunce, blíženci, kde je Mars. Takže pozor na střevní chřipky, pozor na úrazy horních končetin v tomhle čase, nebo záněty průdušek, plíc. To pozor na tyhle děje. Takže v každém případě je dobré si uvědomit, že pana chce, abyste byli slušní, skromní, pilní, užiteční lidem ale ne hadavý, nervozní, a nehádaví, nervozní, šťouraví a příště A blíženci, kde bude marstějí, abyste dobře, uvolněně, energicky argumentovali, ale pokud možno neagresivně, ne, ne, bez, ne se vztekem a zbytečnýma emocema. Pak vás nepotrápí prudušky, plíce, nepřijdou úrazy, horních končetin. Čili to jsou mé etikoterapeutické rady. Naopakují. pro slabší povahy je lepší, pro ty, kteří nechtějí riskovat, jedna dovolenou jindy. Pro ty silnější, odvážnější, kteří věří tomu, že mají čisté svědomí a dobrou karmu, tak klidně vyražte, ale buďte obezřetnější. Nezapomeňte, na moudré pořekadlo, opatrnost je matka moudrosti. Otec sice neznám, ale marná sláva, opatrnost je nutná za těchto koncelací, kdy mohou padat trakaře. A z mundálních koncelací, když se na to podívám, opravdu na ty náročné vlivy, tak bych chtěl varovat zejména před 6. 7. srpnem, kdy bude Mars v bíku, kvadrát Saturn ve vodnáři, tam může dojít k zemětřesením, výbuchům sopek. 10. 11. 12. 13. 14. náročné koncelace, ze kterých není úplně radno létat, do potíží se může dostat letecká, i i jiná hromadná doprava může dojít výbuchům, sopek, požárům a zase zemětřesením. Čili to je opravdu výbušná koncelace mezi 6. a 14. srpnem. To je nejmarkantnější. Potom dochází k určité úlevě a mezi 14. a dejme tomu 24. srpnem se to jakž tak sklidňuje. A potom zase to slunce postupuje kvadrátu s Marsem, čili už zase trošku neklidnější časy. To je specificky působící na planetu, ale konstelace pro Českou republiku, takzvané transity, přechody planet přes významné body v horoskopu Československa, potažmo České republiky jako nástupnického státu, ty ne, jsou také náročné. Tentokrát nebudeme v závěří a i ti, kteří zůstanou doma nebo budou popojíždět po vlastech českých, musí počítat s bouřlivým počasím. A ty bouře se mohou přihnat pro nás tady v Česku mezi 8. a 11. srpnem. Tam bude transitující Mars bíku v napětí s Uranem a Lunou republiky. Také může dojít k dějům kdy lidé se doziví o dalších vlnách zaražování a bohužel mezi 8. a 18. srpnem těch 10 dnů to je astrální fičák, kdy my nebudeme jako obvykle v závětří. Horoskop Československa či České republiky naznačuje, že jsme tu takový VIP salonek světa a většinou jsme v závětří, dobře postavena Venuše, Jupiter nás většinou chrání ale tentokrát ta ochrana nebude tak mocná. Takže i na nás tady v České Kotlině může dojít. Počítejte s tím, že se může přihnout i nějaké tornádo. Ne, že ne? Při těchto dramatických dějích. A další vychr zdražování může dojít dějům u nás či ve světě, které vyvolají další vlnu zdražování a tím pádem obav obyvatelstva, jak to ustojí. A můžeme očekávat i organizované projevy nespokojenosti obyvatelstva se svojí ekonomickou a politickou situací. No a pak zase situace se u nás vystříbří. Ten, kdo by chtěl jet po Česku na dovolenou, bych doporučil návrat do 6. srpna, hned na začátku, anebo pak vyrazit po. 20. srpnu, v té třetí dekádě srpna už ty koncelace specificky působící na dění v České republice nejsou tak dramatické. Čili to, to je můj názor na ty srpnové koncelace, ale pak ještě slíbené nejlepší okamžiky pro začátek měsíce, polovinu měsíce, konec měsíce. Čili na začátku měsíce, tak okolo 1. srpna až, dejme tomu, 10. V té první dekádě, bude Venuše na Mediu cély okolo 11.30 středověkého letního času v znamení Raka na počátku srpna, čili to je ideální čas pro a jednání, setkání s blízkými lidmi, a investice. Potom na začátku toho srpna bude Jupiter na ascendentu ve 20.30, také večerní setkání, večerní zábavy, plus minus mezi 20.10, 20.40, Jupiter bude vycházet a potom také plus minus okolo 20.10, Neptun vychází, čili brány k vyšším duchovním stavům meditacích a rozjímáních budou podevřeny. 15. srpna, okolo půl srpna, bude Venuše kulminovat 11.50, Jupiter na ascendentu 20.40, Neptun vycházející okolo 20.15. Potom 30. srpna Venuše vychází kulminuje 12.10, Jupiter vychází okolo půl deváté a Neptun po 8. hodině večerní. Čili využijte toho, v jednotlivých dnech. Jsou to nejlepší okamžiky těch dnů pro různé aktivity, setkání s přáteli, meditace a podobně, investice, důležitá jednání. Takže přátelé, to je pro tentokrát vše, co bych řekl o srpnu 2022. Věřím, že tenhle bouřlivý měsíc přežijeme ve zdraví no a zase popovídáme o září, které by už teoreticky Mohlo být bouřlivé o trochu méně. Takže přeji vám i všem vašim blízkým, milí diváci této bohlivé televize, ať vám na cestu životem svítí šťastné hvězdy. Bějte se hezky a zase za měsíc. Naschledanou.